Taky vám vadí, že stát nechce podporovat alternativní formy vzdělávání? Pojďme si o tom popovídat. Dnes moje pozvání do domácího studia přijala paní Hana Vacková, středoškolská učitelka a také lídrině strany Zelených v Olomouckém kraji. Dobrý den. Dobrý den. Co si myslíte celkově o takzvaných alternativních formách vzdělávání, ať už jsou to zaběhlé Montessori nebo Waldorf a nebo SCIO školy, které třeba vznikají posledních pár let? Já si právě myslím, že jsou velmi přínosné pro konkurenci na trhu školství a že vytvářejí tlak na ty státní školy, aby nějakým způsobem taky začaly přemýšlet o tom, že existují alternativy, vzali si z nich třeba to nejlepší a mohli to uplatňovat. Tohle téma souvisí s tím, že někdy se na jedné straně mluví o tom, že v některých vesnických školách je málo místa pro studenty, ale třeba argumenty právě bývalé ministryně školství byly ty, že není potřeba zakládat další soukromé školy, protože místa v těch státních nejsou zaplněná. Co si o tom myslíte? Nevadí, když budou poloprázdné státní školy a bude spoustu těch soukromých? Tak jeden z momentů do budoucnosti říká, že pokud by učitel měl být dobře zaplacen, to určitě jako Zelení chceme, tak je i to, že by měly být poloviční třídy. Učit 30 žáků a 15 žáků, třeba v předměty, jako je čeština, je velký rozdíl. Takže já si myslím, že by se to časem nějak vykompenzovalo, že by neexistovaly tady ty požadavky, že je málo žáků, protože jsme nenaplnili počet 25 nebo 30. Ale že tím, že se dá těm školám prostor a budou mít možnost mít méně žáků ve třídách, tak tím se to určitě vyřeší. A pro vás z praxe, kolik je nejlepší počet žáků? Čeho byste ráda dosáhla? Pokud bych na to měla vliv, tak určitě bych ráda dosáhla toho, aby těch žáků bylo 15, maximálně 20. Mě by zajímal váš pohled na státní maturitu. Když já jsem maturovala, tak ten systém byl ještě v začátcích, ale za pár let bude maturovat třeba moje mladší sestra. A upřímně jí docela lituju v tom systému, který teď funguje. Je v tom velký zmatek, velké skandály. Co si o tom myslíte? Tak to jste se trefila dobře, protože já jsem jeden z velkých odpůrců státní maturity. Dokonce jsem se podílela na úplně první petici vraťte maturitu do škol a hodně kritizujeme tu současnou podobu maturity z českého jazyka, protože jsem češtinář, tak to můžu jakoby posoudit. Je tam spousta nedostatků, ale abych to jenom nekritizovala, tak jsou věci, které třeba bychom rádi zachovali, já nevím, didaktický test, to nám nepřijde tak špatné. To je to, co dneska souvisí hodně s těmi takzvanými alternativními metodami, to jestli člověk umí přemýšlet, umí pracovat s informacemi, ale pořád mi chybí nějaký způsob, jak to teda otestovat. Zkušený učitel rozezná, jakým způsobem se myšlení rozvíjí, nerozvíjí. To je to, co je potřeba do těch škol znova dostat kritické myšlení. Budoucnost je pro kreativní lidi a pro lidi, kteří budou kriticky myslet. Mě jako rodiče by poměrně hodně zajímalo, jakou máte vizi a představu ohledně vzdělávání. Moje poslední vize je taková, že nejvíc záleží na komunikaci mezi lidmi a na komunikaci osobní. Kde vezmete peníze na zvýšení platů učitelů? Zvýšení platů učitelů je otázka státní, je to otázka přímých mest. Podporujete alternativní formy vzdělávání? Já myslím, že alternativní formy vzdělávání jsou velmi inspirující pro všechny typy škol. Já jsem vystudovala gymnázium a velká část, překvapivě, mého ročníku má problém s tím se uchytit na vysoké škole, někteří to vzdávají, někteří už po druhé, po třetí mění obor. A mě to nutí k tomu přemýšlet nad tím, jestli není nebezpečné mít tolik gymnázií, které sice dají člověku ten všeobecný přehled, ale já vlastně, kdybych neměla vysokou školu, tak nemám nic. V budoucnosti spíš v tom všeobecném vzdělávání, než v tom specializovaném odborném. To je něco, co si myslí spousta krajů a pak se z toho stávají takové jako nucení studentů nebo mladých lidí do učňovských oborů. Pak se z nás stává taková ta levná montovna a my rozhodně budeme potřebovat lidi, kteří mají všeobecné vzdělání a budou široce rozkročení a budou se v rámci toho trhu flexibilně orientovat. A myslíte si, že pak člověk, který má maturitu z gymnázia, tak
může být platný na tom pracovním trhu? Určitě. To nahrává na otázku, jestli byste jako Zelení podpořili to propojování firem a středních škol vlastně formou praxí nebo formou vlastně vzdělávání ze strany té firmy, tak aby si vlastně oni mohli vychovat už v průběhu toho vzdělávání ty své pracovníky. Myslíte si, že je to užitečné? Já si myslím, že je to velmi užitečné podle zkušeností mých studentů, kteří studují vysoké školy a už se třeba ve třetím ročníku začínají orientovat a spolupracují s nějakou firmou, začínají třeba psát nějakou bakalářskou práci, potom se v té firmě i zaměstnají, ta firma s nimi během té vysoké školy komunikuje, tak to si myslím, že určitě to propojování je hodně důležité. My jsme probrali spoustu problémů, které souvisí s vaší profesí. Jste přesto stejně pořád ráda, že jste učitelka. Jo, ano, já jsem moc ráda. Tak vám moc děkuju za rozhovor. Děkuji. Jestli se vám povídání s Katkou líbí, podívejte se i na další videa. Taky se můžete přihlásit k odběru, aby vám nic neuniklo. Čeká nás totiž spoustu dalších témat a mnoho zajímavých hostů. Těším se na viděnou a prosím, nezapomeňte přijít k volbám.